Zkusíme 100. Jak ten prut bude pracovat, je vidět, že když ho propružíme jenom s volovem, takže krásně bere křivku od špičky až k navijáku, nádherně pruží, je houčkej, hezky postavený prut. Takže běžný nához. Lehce přes hranici 120. A zkusíme druhý nához úplně naplno. Ať víme, co našim klientům de facto a zákazníkům na krámu dáváme, a myslím si, že se za tu ten prut stydět vůbec nebude muset nikdo, protože jak propracováním, tak de facto technikou, mechanikou toho prutu jsme v hodně vysoké třídě. Takže jdeme naplno. Takže teďko podle toho, jak nám stojí bojka, tak nám to dolítlo, tak zhruba kolem 150 metrů. Takže poprosíme tady toho pána ještě, který tady je, ať si hodí ještě s tou 100. Pojď si hodit. Já už jsem se oblíbil. No pojď. No, tak to zkusíte. No, tak to zkusíš. Tak. To je hrozná dálka. Kolik je tam bylo? 100. Vem tady nám až nahoru na špičku prutu. To nemá chybu tedy. Takže Nemá názor chybu. tvůj. Nemá chybu. Tak to jsme rádi. Nemá chybu. Mu se vyhrále sport. Pěkný, jo, opravdu moc pěkný. Takže děkujeme tady rybářům, kteří jsou tady na chatě Českého rybářského svazu a kteří opravdu nejsou spříznění duše, jsou to jenom kamarádi rybáři a kteří řekli svůj nezávislý názor a i můj názor za dobu, co chytám, tak říkám zcela upřímně. Lepší prut jsem v ruce neměl.